problémy hvězdných semínek, astrální místa, entity, alkohol a další. Cosmic Agency. Hovoří Mary Svaru. Toto je pokračování mého videa o hvězdných semenech a jejich problémech s frekvenčním nesouladem při životě na Zemi. Popíšu zde energeticky nejnebezpečnější místa pro vysokofrekvenční lidi a proč tento problém se týká každého, kdo má vyšší nebo průměrnou frekvenci, nejen hvězdných semínek. A proto jsem původně do názvu zahrnula i pracovníky světla a probuzené lidi, i když je to na YouTube prostě příliš dlouhé a není praktické je všechny zmiňovat, jak píšu, i když je všechny zahrnuji humanoidy, ať už lidské nebo ne, a také zvířata. Takže z větší části budu jednoduše používat termín starseed. Musím říci, že to nejsou jen lidé, kteří vysávají člověka s vysokou frekvencí, jako je hvězdné semínko, ale mohou to být i místa a situace. Mnoho budov má velmi nízké vibrace, které mohou hvězdné semínko rušit a dokonce mu způsobit nemoc. Místa, jako jsou banky, vládní budovy a velké ošklivé obytné komplexy, si mimo jiné udržují velmi nízkou frekvenci kvůli druhu činností, které se v nich odehrávají nebo odehrávaly. Místa, která mají nejnižší vibrace a proto jsou pro hvězdná semínka a pracovníky světla nejodpudivější, jsou však tato kostely a náboženské chrámy, místa uctívání a kontroly. Tato místa jsou od svého suterénu nahoru navržena právě proto, aby řídila a usměrňovala emocionální, mentální a duševní energii lidí. Jsou postavena na energetických bodech na zemi, jako jsou lejlinie a vortexové body. To je také důvod, proč je při nejmenším většina kostelů a chrámů postavena nad staršími budovami, které byly také používány jako místa uctívání kulturami, které jim předcházely, jako jsou předhispánské chrámy a pyramidy nebo nad starobilými druidskými místy setkávání. Místa bohoslužeb v minulosti i dnes s kostelem nebo jakýmkoliv chrámem jiného náboženství jsou na těchto konkrétních místech zřizována z nějakého důvodu. Je to proto, že se jedná o silně magnetické a energetické body, které pomáhají potenciovat jejich žádoucí účinky na lidi. Jak to vědí ti, kdo chrámy stavěli? Možná to zůstane záhadou, ale pro mě je to jasný důkaz zásahu lidí, kteří disponují vysokou úrovní technologie, aby tato místa odhalili a to po dlouhou dobu. Také na mnoha z těch míst, kde byly postaveny chrámy, jsou vchody do podsvětí. Kostely a chrámy mají ve svých sklepeních vchody do podsvětí. Kostely a chrámy mají skryté otvory ve sklepeních, zejména ty starší. Obvykle se nacházejí v podzemí, v kryptách, mezi lidskými kostmi a rakvemi, kam se málo kdo normální odváží vstoupit. Tyto tajné otvory vedou k chodbám, které propojují tyto kostely a chrámy s jinými, blízkými i vzdálenými, a také k tajným východům do vnějšího světa. Většina těchto starobylých i ne tak dávných chodeb byla uměle vybudována a sloužila jako tajné únikové cesty v dobách pronásledování. Křesťané kromě mnoha jiných náboženství byli v průběhu dějin z nesčetných důvodů pronásledování, takže všichni museli vymýšlet a budovat tunely, chodby a únikové mechanizmy. Ne všechny tunely jsou však umělé protože mnoho kostelů a chrámů má otvory, které vedou do podzemních jeskyní a některé vedou také do nitra země, kde žijí další nebezpeční neličtí tvorové, to je důležité vědět. Přímým příkladem, který si troufám prozradit, jsou tunely pod starobilými kostely na Krymském ostrově, které byly postaveny v době křížových výprav a které vedou do hlubokých jeskyní, o nichž je známo, že vedou do nitra země a jsou otvory a únikovými místy pro entity založené na reptiliánech. V minulosti v těchto jeskyních a otvorech beze stopy zmizelo mnoho badatelů a tyto kostely jsou nyní přísně chráněny. Mnohé kostely jsou fasádami a převleky podzemních otvorů, umělých i přírodních a některé z nejvýznamnějších se nacházejí ve velkých městech, jako je Řím, Londýn, Paříž, Edinburg a Washington a mnoho dalších. Vedou také přímo do podzemních systémů rychlé dopravy a nebo hlubokých podzemních základen, což jsou celá města podzemí, proto se těmto místům říká posvátná místa, protože mají otvory, portály a podzemní otvory. Naslouchejte mým slovům, můžete tam získat spoustu vodítek. Ale abychom se vrátili přímo k tomu, co trápí hvězdná semena, samotná architektura kostelů a chrámů je od základu navržena tak, aby absorbovala energii duše lidí. Když se podíváte za umělecká díla, celé místo je navrženo tak, aby se lidé vedle tak velkolepé demonstrace moci cítili malí, zranitelní a bezmocní. Obrazy, tisky a symboly navíc nesou poselství a pocit hlubokého utrpení. Vše je navrženo za jediným účelem, aby podporovalo a vnucovalo strach v srdcích návštěvníků, aby zakrněl lidský duch a podřídil se. Dokonce i vnější architektura je navržena tak, aby směřovala energii lidí uvnitř kostela do okolního éterického pole. Proto mají kostely věže a špičaté přístavky směřující k nebi, přesně tam, kde se nad nimi nacházejí velké portály do nižšího astrálu pomáhají nad nimi vytvářet vírový bod energie, kudy mohou nižší astrální bytosti vstupovat do hmotné sféry a opouštět ji. Tento vír totiž nevytváří nic menšího než silný portál do podsvětí. A právě proto jsou kostely a chrámy v podstatě stavbami, které vytvářejí a posilují portály vedoucí do nižšího astrálu, protože nižší astrální entity všeho druhu se mísí s lidskými bytostmi a mohou měnit drobné události. To může způsobit řetězovou reakci, která vede k lidskému utrpení, a to je přesně to, čím se živí. Když je vibrační stav a frekvence člověka dostatečně nízká, stává se kompatibilní s některou z těchto nižších astrálních entit, což jim umožňuje manipulovat s těmito živými lidmi a implantovat jim do mysli myšlenky a myšlenkové vzorce, které způsobují, že dělají špatná rozhodnutí a mají špatné, agresivní a sebedestruktivní myšlenky, které tyto entity živí. Jinými slovy, kostely a chrámy jsou navrženy jako krmítka pro astrální entity, takové, které uctívají pozemští vláci při svých hrůzných rituálech. Je tomu tak téměř u všech nízkofrekvenčních míst, budov a staveb, protože mají nízké vibrace a proto se logicky stávají místem hnízdění a potravy pro nižší astrální entity všeho druhu. Každé místo, které podporuje pocity úzkosti, utrpení a bolesti, bude nízkofrekvenčním bodem a každé místo, které má nízkou frekvenci, způsobí most nebo otvor či portál do nižšího astrálu. Totéž platí pro místa, kde došlo ke smrti, jako jsou nemocnice, bývalá bojiště, budovy a domy, kde se stalo něco strašného. Frekvence a energie zůstávají v minerálech a materiálech, z nichž jsou postaveny jako přírodní magnetický pevný disk a je velmi obtížné do nich přeprogramovat novou vyšší energii, ale není to nemožné. Obtížné je to proto, že místo s nízkou frekvencí bude hnízdem a portálem do podsvětí nebo nižšího astrálu, takže se na něm budou vyskytovat nejrůznější entity, některé odosobněné lidské duše a jiné, které mohou být jen zvířaty z nižšího astrálu jako aura parazitů, které si tato místa udělají jako svá vlastní a budou tato místa vnímat jako svůj majetek a proto je mnohdy budou i bránit před tím, co vnímají jako lidské vetřelce. Mnohokrát se může stát, že v domě došlo například k vraždě, což způsobí, že v něm nakonec začne strašit, protože duše zesnulého ještě nenašla klid, jak se často říká, Nemusí to však být nutně pravda, protože pouhý fakt, že na daném místě nebo v domě existuje tak nízká frekvence, stačí k tomu, aby na toto místo vtrhly jiné entity, vzali si ho za své místo pobytu a způsobili tak viditelné účinky strašení. Půjdeme-li dále, logicky by dalším místem s velmi nízkou frekvencí byly hřbitovy, které se obvykle nachází vedle chrámu nebo kostela ve stejném areálu. Mnozí říkají, že hřbitovy nejsou vhodným místem pro hledání duchů, protože opustili zbytky svých fyzických těl a nezůstanou v těchto prostorách. I když to na první pohled může být logický předpoklad, lidé, kteří přešli do světa duchů, již nemají pojem ani zkušenost s lineárním časem, proto se tam mohou nacházet vedle zbytků svého těla a jejich smrt pro ně nastala teprve nedávno a jsou stále v procesu asimilace s novým beztělesným stavem. To v žádném případě neznamená, že se ztratili nebo odklonili ze své cesty do posmrtného života. Jen z pohledu živých tam mohou stále být. Pak je tu ale ještě jeden faktor, který dělá ze hřbitovů nebezpečně nízkofrekvenční místo, a to ten, že s těmito místy je logicky spojeno mnoho lidského utrpení a proto je to ideální místo pro nalezení nejrůznějších portálů, které vedou do nižšího astrálu a umožňují entitám přístup do světa živých takže hřbitovy jsou ideálním hnízdištěm a potravou pro cokoliv v nižším astrálu. Návštěva hřbitovů bez silné a vysoké osobní frekvence a vibrací je velmi špatný nápad, protože pokud má žijící osoba dostatečně nízkou frekvenci a je kompatibilní s některou z těchto nižších astrálních entit, mohou se připojit k auře žijící osoby a ta si může entitu vzít sebou domů. Děti jsou vůči astrálním připoutáním velmi zranitelné. Čím jsou mladší, tím jsou zranitelnější, protože jejich aurické pole ještě není vyvinuté, stejně jako jejich osobnost a síla charakteru. Malé děti jsou plné životní síly a to samo o sobě může u temných astrálních entit vyvolat pocity závisti a potřebnosti, které je nutí, aby se k dítěti připoutali, protože jsou tak plné životní energie. Hřbitovy jsou pravděpodobně nejhorším místem, kam vzít dítě, a trvám na tom, že byste nikdy, nikdy neměli brát dítě na hřbitov. To je velmi důležité. Další místa, která mají nebezpečně nízkou vibraci, jsou věznice a psychiatrické léčebny. Všechny nemocnice mají velmi nízkou vibraci kvůli všemu lidskému utrpení a úmrtím, která jsou s těmito místy spojena, jak se dalo očekávat. Ale psychiatrické nemocnice jsou nejhorší kvůli silnému astrálnímu parazitismu, který mají mnozí neli všichni pacienti a právě ty mají velmi nízkou vibraci a právě ty jsou příčinou jejich symptomů a špatného chování. A pokud jde o vězení, v těchto místech je vždy mnoho utrpení, zoufalství a bolesti, dokonce se říká, že celé místo řídí temné entity přímo z astrálu. Vládní budovy mají také extrémně nízkou frekvenci a vibrace, protože jsou řídícími centry lidstva. Takže astrální entity tam rády našeptávají do snadno ovládatelných myslí těchto vládních úředníků špatné myšlenky, které špatným způsobem ovlivní celou populaci obecně. Mnoho vládních budov. Je také starých a dříve byly využívány k jiným, temnějším účelům, takže v sobě přirozeně uchovávají vzpomínky na ošklivé věci. Pak jsou tu další místa, která jsou krmnými místy pro nízkofrekvenční astrální entity, jako jsou noční kluby a místa s nízkou obytnou úrovní, která jsou bohatým prostředím pro krmné portály a hnízdiště. Temných astrálních entit a z takových míst je snadné získat nežádoucí připoutání. Konzumace alkoholu také snižuje frekvenci člověka a podporuje astrální parazitismus, díky čemuž je člověk frekvenčně kompatibilní s nižšími astrálními entitami, protože alkohol snižuje mysl a sílu vůle subjektu. To je také důvod, proč se alkoholickým nápojům říká destiláty? Každé slovo má svůj důvod. Věnujte pozornost etymologii. Ačkoliv respektuji každé vaše rozhodnutí o tom, co vložíte do úst, důrazně nedoporučuji konzumaci jakéhokoli alkoholického nápoje. I proto, že mít problém s alkoholem způsobuje sestupnou spirálu v kvalitě života jedince a může ho zcela zničit. Je to přesně ten druh emocionálního utrpení, po kterém temné astrální entity touží a které potřebují ke svému přežití. Pro ty, kteří jsou dostatečně uvědomělí, je snadné odhalit místa, která mají nízké vibrace. Věnujte pozornost tomu, jak se cítíte, ať jste kdekoliv a kdykoliv se vydáte na to či ono místo. Neodmítejte tento pocit, důvěřujte své intuici. Pokud se na nějakém místě cítíte špatně, pravděpodobně se jedná o oblast s nízkou frekvencí a ne vždy můžete říci proč. Místo může být jednoduše Obchod nebo nákupní centrum, ale vy nevíte, na čem bylo postaveno, proč nebo co dalšího se v okolí děje. Pokud je vám někde nebo něco odporné, pak to tak je. Další údaje opravdu nepotřebujete. Důležité je, jak se na tom kterém místě nebo čemkoliv cítíte mít silné a stabilní aurické pole, udržovat si vysoké vibrace, také používat předměty zvyšující vysokou energii, jako jsou krystaly ametistu a jiné krásné minerály, vám může pomoci zůstat a udržet si silnou auru. Když jste na těchto nízkofrekvenčních místech, pokud je nutné, abyste tam byli. Nikdy se takových míst nebojte. Pamatujte si to: strach je jedním z mechanismů, které mají astrální entity k ovládnutí a převzetí vaší mysry, stejně jako k pohlcení a živení se vaší životní energií. Nikdy se nebojte, ale zde mám na mysli, že když vstoupíte na místo s nízkou frekvencí, přimějte je, aby se báli vás, ne vy jich. A poznámka na závěr. Ačkoliv se říká, že lidská technologie nedokáže odhalit astrální entity, duchy a podobně, technologie jiných vyspělejších civilizací je dokáže odhalit velmi snadno a to pomocí interferometrických měření, gravitačních a hmotnostních posunů a pokročilých optických čoček. Které dokáží jemně detekovat ultra nízké a ultra vysokofrekvenční vlny a energetické vzorce. Duchové a astrální entity nejsou teorií a metafyzikou pro vysoce vyspělé mezihvězdné civilizace, jsou prokázaným vědeckým faktem. Mám silné podezření, že lidská technologie dokáže všechny tyto entity také detekovat ale není veřejně dostupná především pro účely kontroly a manipulace s obyvatelstvem.